Do 28. září můžete navštívit v galerii Kryt výstavu obrazů jazzového trumpetisty Laco Dečiho, který žije ve Spojených státech. V areálu loděnice byla nainstalována nabíječka pro elektrokola. Je volně a nepřetržitě přístupná a zdarma. Pokud byste si chtěli vypůjčit kabely, je to možné v provozní době pohoštění v loděnici, rovněž zdarma. Panel nabíječky byl vytvořen přímo pro Klášterec nad Ohří. Najdete zde významná historická data, například jak vznikal název našeho města, kdy byla založena porcelánka či objeveny minerální prameny. Srpna byly zahájeny stavební práce v ulici Husova. Stavební úpravy se týkají stávající komunikace a chodníků. Vzniknou nová parkovací a kontejnerová stání a úpravy veřejného osvětlení.